Takže tady já jsem už u dalšího dílu SP z Minecraftu s modama. A já jsem tady v offscreenu. Trvalo to strašně dlouho a taky mi to sežralo skoro všechnu hlínu. Ale už mám konečně ten terén všechen srovnaný na nějakou normální hladinu. A hlavně bylo teda nejtěžší to, že vlastně já tady nemám... Já mám prostě vlastně všechno úplně vyplněn. Takže tady prostě není nějak jako, že by tady byla prostě jenom zadělána ta voda a potom nějaká... Prostě potom nic a najednou za 3 bloky nahoru by byla prostě hlína. Tady prostě takhle můžu kopat dolů a tady prostě je pořád hlína. Takže vlastně takhle to nějak je. Já se tady ještě podívám nahoru. Tady to je také docela dobře vidět, že vlastně tady je hlína a tady je voda. Takže vlastně to je docela takový, že to bylo hodně moc hlíny. Tady je věžka 60, na hladině je 64 nebo 63, to je jedno. A vlastně já to všechno musel dodělat až do věžky 68. Takže všechno tady to, co je vidět ta hlína, tak to je všechno zadělaný. Ještě potom samozřejmě tady to, je všechno zadělaný. Mě docela zajímalo, jak je to, co to jako je tohle. Proč je taková zelená tráva, tady je prostě taková jinak zelená. No každopádně tady ta jinak zelená tráva je vlastně ta tráva, kterou jsem tady doplňoval. Nějak tak. Takže tady to opravdu hodně, bylo to strašně hlíny. Tady nevím, proč je takovýhle tmavý ta hlína. Tady musím prostě dát nějaký barák, aby to je vlastně té proti bráně. No tak dám ubraný nějaký barák, aby to tak nevypadalo tak strašně. Tady dokonce ještě normální tráva. Tak a vlastně... Tady jsem musel skopat i ten obří kopec. No vlastně, že tak obří nebyl, ale byl to prostě kopec. Vnitřní hrad by už byl taky skoro hotový. Až teda na tady tu ještě horní vrstvu, tady takhle. Tady tu. Tady to je docela dobře vidět, že tam ta horní vrstva ještě chybí. Tady. Ještě nějaký 3 bloky vysoký moc. Moc kablů už to není teda, kablů z těch cihel kamenejch. Už to teda není, takže už to bude konečně možná hotový. A hrad by už tady mám taky na hradě. Hrad už jsem teda dodělal jinak. Zevnitř. Zevnitř ještě není nějak dodělaný, tady je prostě jenom to, že takhle je ten tunel. A tady už je vlastně první patro. 4 bloky vysoký. Vlastně takhle kolem toho dokola. Potom 4 vykopu tohle. Tak vlastně tady ještě další patro potom. Tady vidíte tady dokonce ten tunel. A vlastně tady na tom tunelu budou schody nahoru, takže to využiju takhle. A potom tady nahoře už vlastně nic není. Ale to ještě není všechno, protože mě to prostě nestačilo. Jinak ten hrad vypadá úplně strašně bez těch hradeb. A vypadá strašně i tak, ale bez těch hradeb vypadal úplně hrozně. Taky nevím, proč tady mám tady ty věže. Ale prostě ono to s ním taky vypadá nějak líp. Jinak předtím, než jsem dodělal tady tu horní věž, tak to vypadalo jak jaderná elektrárna, ale fakt jako, ten komín prostě, to vypadalo fakt jak něco, co jsem postavil u svý základny, ne tady asi ne, u svý základny, co jsem měl u doma, u domu, to je jedno. Prostě ten, ta mé jaderná elektrárna, kterou tam mám, tak ten komín vypadal nějak takhle. Takže naštěstí díky tomu, že jsem tady udělal ty hradby, tak to vypadá aspoň nějak normálně. Že to aspoň nevypadá jako jaderná elektrárna, ale jako aspoň nějaký hrad. No, takhle z dálky to vypadá docela zajímavě. Určitě to musím nějak zaplnit ještě ten hrad. A co budu tady v tom díle dělat? No. Hrad už mám skoro hotový. Hrad by taky. Ovšem, co tady pořád ještě chybí, je vesnice. Což teda já bych chtěl udělat vesnici. Jenomže já na ní nemám žádný materiál. Ten kůň mi tady bude pořád chodit. Já si vyhážu nějaký bloky, tady tady nebudu potřebovat. Tady je taková moje bedna na bordel. Máme to dřevo, jsem nechtěl vyhodit tady. Jo, tady taky. To je všude prostě tady ty bedny, to mám všude. Jinak hlíny. Měl jsem tady plno beden. A zbylo jenom tohle. Tohle je momentálně veškerá zásoba hlíny, co mám. Ono taky se stačí po... Ne, tady ne. Stačí podívat do těch statistik a je to tady vidět.
Vykopal jsem 33 000 stounů, to je docela přijatelný ještě, ale položil jsem 16 000 hlíny. Takže to je docela takový, docela dost blbý, že jsem položil tolik hlíny. 11 000 planků, ale co mě překvapilo úplně nejvíc je to, že když se jde úplně dolů, no 3 000 vlny, to taky hrozný. To ani nevím, na co jsem to vlastně využil. Ale co je úplně nejhorší, to je tohle. 12,5 tisíce stone bricků. Což teda mě dost překvapilo, že ty hlíny jsem spotřeboval mnohem víc. Vlastně o dost víc jsem spotřeboval hlíny, než samotných cihel na hradby. Což je teda docela, mě to docela dost překvapil, takže je to docela dost jako náročné na hlínu. Asi by se musím vrát do nějaký kopání hlíny, protože ty hlíny už fakt moc nemám. I když já teď ani na nic moc potřebovat nebudu. Každopádně, v tom díle jsem chtěl udělat nějaký řeky do té vesnice. Nějaký cesty, řeky a takovýhle blbosti prostě. Takže hlavní věci, co budu potřebovat, to je samozřejmě gravel na cesty, protože ten je na cesty prostě docela dobrý. Možná, že ten kabel, ale to je takový docela blbý tam kombinovat gravel a kabel. Tak, gravel tady. Vezmu se tady nějaký. Jinak přišel jsem na tady to. Ne, takhle se to nedělá. Moment. Ne, takhle ne. Takhle. Držím shift, kliknu na to dvakrát. A mám všechny gravel u sebe, to jsem pak nevěděl, že to takhle by se dá udělat. A na to přišlo, když jsem tady bral tu hlínu. Tak a potom, co bude ještě důležitá věc, co budu potřebovat, je samozřejmě dřevo, to mám u sebe všechno, co mám. Ale potom ještě bude potřeba nějaká voda. Jinak našel jsem takový zajímavý stromy a v tom bylo tady ty blbosti. Mana bean. Nevím, co to je, ale třeba to někdy zjistím. Vezmu tady nějaký kyblíky a to je asi všechno. To mám jako jenom dva kyblíky, no to bude teda super. Až tam půjdu s dvěma kyblíkama. Tak, tady by měla být voda, no taky tady neměla být voda, když je tady voda všude kolem. Tak, hlavně by se měla začít asi tím, že tady nějak udělám tu cestu. Takhle. Jinak tady je na těch hradbách ještě docela dost jedna taková nehezká věc. A to je to, že já ty hradby ještě ani, jako mám jenom postavený ty stěny, to je všechno. Žádný vnitřek, prostě nic. Dokonce ani s terénem to srovna nemám. Takže třeba tam u těch hradeb je vlastně normálně hlína, tady je to vidět tam, že tam je hlína. Potom tam je voda a potom je tam zase voda. Ovšem ta voda je v těch hradbách, takže takový docela dost blbý, no. Nebo tady taky. Tady prostě je voda v hradbách. Úplně normální. To bychom taky možná měl někde zarovnat, protože to je strašný. Teď takhle přesně vesničany nemůžou lítat. Takhle. Ne, to je pod. Musím ještě vykopat tady. Nade mnou. Tady to vykopu. Moment, tref se už tam. Tak. Ještě někde ten. Tady stone bricky. Naberu si tady rovnou tu vodu, když jsem tady. Tak. No tady je docela i zajímavý to, že když jdu takhle sem, tak jiná obloha. Tady je světla, tmavá. No to je zajímavý takhle. Fakt nevím, co to tady je za blok, nebo co to je za divnou trávu, ale prostě to takhle blbne. Tak tady dám nějakou hlínu pod to, jako nějaký podloží. Aby mi ten gravel nespadl. Tak, tady takhle gravel už tady jenom zaházím. Sice docela jako, je tady docela dost divný výlez z toho hradu, protože to je takový, že vlastně ten hrad je takový jako ve vejšce, takže no jako by nestačilo prostě to, že až budu lézt z hradu, tak polezu do vody. Ale já prostě musím mít ten hrad ještě vejš, takže pravděpodobně do té vody nebude jenom lézt, pravděpodobně do ní budu i skákat, takže budu nějak takhle z hradu, takhle vlezu do vody a takhle nějak bude výstup. Samozřejmě bude tady nějaký most. Chtěl jsem to udělat tak, že tady budou prostě tady, v těch blocích, budou prostě pistny.
A hradu bude jedna páčka a ta vlastně udělá to, že všechny pěstny zalezou. Úplně všechny pěstny prostě zalezou dovnitř a pod těma pěstnama bude, teda ne pod těma pěstnama, pod těma blokama, co ty pěstny budou držet, bude láva. Takže vlastně až budou nějaký zombáci u hradeb, tak je vlastně jenom takhle. Jedním tlačítkem schodím do lávy. Jenomže od toho budu muset asi trochu upustit, protože za prvý je tady voda a za druhý to bych musel srovnávat ještě ten okolní terén a to už se mi fakt nechce. Já teď budu mít hlavně problém s tím, aby jsem tady aspoň nějak udělal ten most. Bude asi vysouvací ten most, protože nechce, aby mi se mazli nějaký zombáci neoprávněně. Takže prostě vysouvací most tady bude. Aspoň, že ten gravel není tak nějak takový tmavý, protože kdyby byl ten, i ten gravel by byl tmavý, to by bylo hrozný. Tak, takhle gravel, tady takhle gravelovou cestu. Až ke hradu. Samozřejmě, že od toho budou ještě nějaký cesty do různých stran a tak. A nevím, jestli to stěnu, že tady v tom díle, ale chtěl jsem udělat ještě nějakou vodní síť. Že tady prostě budou nějaký řeky téct. Ale to nevím, jestli se mi to podaří ještě tady v tom díle, nebo až v nějakým dalším díle. Každopádně prostě tady nechci mít jenom takhle prázdnou trávu, ale taky nějakou vodu. Samozřejmě budou tady nějaký mosty, pokusím se tady nějaký vodopád, když to bude vypadat trochu dost divně, když tady z hrade bude téct voda. Ale prostě to tady nějak takhle bude. Tady, jak už jsem říkal, bude ten plot, ten vždycky vyleze, aby mi nikdo nemohl vlézt do hradu. A ještě nemám prostě nějaký rozvržení těch baráků nebo tak. Prostě nějak to bude, ještě nevím fakt, jak to bude, ale nějak to bude. Vesničany jsem prostě naportuju jednoduše portal gunem, nechci sem nějak tlačit nějakýma minecartama. Prostě se normálně naportujou. Aby se mi samozřejmě nemusel nějak tahat složitě nějaký koleje, to je prostě radši naportu sem rovnou. Ale samozřejmě budu sem naportovan až potom, co budou hotový baráky, aby se mi tady do toho nemotali. Chci sem samozřejmě naportovat víc, protože čím víc vesničanů, tím je to lepší. To znamená, že jsem pravděpodobně naportu vesničan i z jiných vesnic, protože vesnic tady mám opravdu hodně na tady té mapě. Takže tady bude potom pobíhat třeba 50 vesničanů, i když to bude asi dost obtížný, protože ten hrad je přece jenom. Je tady docela hodně prostoru, ale svým způsobem tady docela i málo prostoru, protože jeden barák je tak pro dva vesničany a baráků se sem asi moc ani nevejde. Každopádně já bych ještě chtěl udělat nějakou základní budovu tady. Tady chci být nějaký zavírací dveře. Nebo bránu. Že prostě tady zatnu za piston a prostě ta brána zaleze úplně celá. Aby jsem tady prostě nemusel takhle mít otevřenou bránu, aby mi se nic náhodou nevlezlo. Ježiš, ty mi trochu jelamejš. Tak prostě tady bude prostě brána z pistonu. A tady by měla být třeba nějaká strážní místnost. Strážní barák spíš. A já ještě ani nevím, jaký bude vlastně styl těch baráků tady. Protože nechci mít jako každý barák jinak. Ale zase samozřejmě nechci mít všechny baráky ze Stumbriku, protože to je potom. Stačí už, že to tady hrát by ze Stumbriku ještě hrát, ale baráky pak ze Stumbriku mít nechci. Takže já se asi takhle rozdělám. Musím, jak to bude vypadat takhle. Když bude takhle nějaký barák. No nevím, právě, že tak špatně. O, mě to nechci takhle. Že by byl takhle jeden barák prostě, že ty rámy by nebyly z normálních surových tady těch dřevěných bloků, ale že by prostě byly takovýhle, ne, to je moc vysoký, to je moc vysoký. Přece jenom to bude nějaká jenom strážní oblast, nebo jak to mám nazvat. Prostě, aby tady byl hlídač, nějaký vesničan. A nebo já vím, jak to udělám. Tady budou ploty, nebo nějaká budova tady prostě bude. A v tom bude Iron Golem. Tady budou takhle po stranách dva Iron Golemy, Iron Golemové. A vždycky, až se něco vleze,
Tak já to nějak pistonem otevřu a oni se na to pustí, na ty zombíky. To bude dobrý. Tak to nějak bude. Tak to určitě musí být. Ale nevím, jak jsou ty Iron Golemové velké, jestli se vůbec vejdou. Tohle by mohlo stačit, ne? Ještě takhle teda přidám trochu prostoru. Tak 3x3 by mohlo stačit. Ne, tady ještě nic nebude. Tady budou vlastně ty pistony. A ty vlastně zalezou do země a Iron Golem vyleze. Moment, tak to nechci vlastně. Já chci mít takový orámování, no, z tady těch bloků. Takže takhle budou bloky. Tady bude sloup. Vlastně normálně, ne takhle ne. Když takhle vlastně tak jo. Takhle, orámování, bloky. Tady nevím. Jo, tak asi dám takhle. Ne, já to dám. Já tam dám ty normální, tady ty tmavý bloky. Tak. Ještě tebe vykopu. Jak jsem říkal, mohl bych si vyrobit už sekeru, protože tady to kopání rukou je fakt na nic. Máme, tady byla nějaká, jo, to je ta hora, dole, jasně. Nevím, jak jsou Iron Golemové vysoký, vím, že se vyrábí ze 3 bloků na výšky, ale nevím, jak jsou vysoký ve finální fázi, jestli potom jsou vysoký pořád 3 bloky nebo jenom 2. Podle toho by se asi odvíjela i výška baráku. Tak, takhle nějak bude ten barák pro Iron Golemy, vypadá to fakt strašně, ale účel to splní, tak proč ne? Ještě jim to tady nějak zkrášlím tím, že jim tady dám na podlahu břízu, ať to tady není takový tmavý. A vlastně celý tady ta vesnice bude ovládána z jednoho místa, tamhle nahoře. Budu tam mít i pravděpodobně nějakou, já tam teda doletím. Já se tam dodělám i nějakou, to chci teda udělat i na věžích. Že vlastně bude taková, tady takhle budou ploty ze stran. A vlastně nahoře bude nějaký dřevo. A vlastně ono to bude fungovat jako střecha taková, malá. A vlastně ta střecha bude fungovat tak, že no samozřejmě by na mě nepršelo, ale taky, aby to vypadalo jako nějaká normální věž. A budou tady ukrytý všelijaký možný, ne, teď jsme takový blbý prostě. Tady prostě není nějaký místo na redstone. Když tady by se mohl dělat takový sloup, a to by mohlo vést všechny redstone, to by možná mohlo být dobrý. Protože by tady byl nějaký redstone, nebo z tady těch věcí by mohlo vést redstone. Prostě bude tady nějaký redstone a vlastně bude to udělan tak, že tady mám krásný výhled na celou vesnici, takhle. No vlastně vesnici, mám výhled na hradby, to je všechno. Žádná vesnice tady není. A vlastně chci to udělat tak, že to nebude takový jako normální nějaký prostě starý hradby, hrad a prostě takovýhle věci. Chci to mít prostě takovýhle. Starý budou jenom baráky a budovy prostě. Ale jinak tady bude v celém městě úplně plně redstonovaný. Takže budou tady lampy na redstone. Bude to všechno fungovat tak, že vlastně všechno, co by mohlo být ovlivněn redstonem, bude tady ze zhora ovlivněn redstonem. Kromě teda dveří, dveře fakt dělat na redstone nechci. Aby jsem tady třeba nějakým vesničanem otevřel barák a aby pak něco sežral, to fakt nechci. Ale brána bude ovládána redstonem tady odsaď. A pak ještě tam dole bude taková ovládána redstonem. Potom samozřejmě ty Iron Golemové budou vypuštěny redstonem. Prostě všechno tady bude fungovat úplně na redstone. Dokonce chci tady udělat nějaký to, že z tady těch hradeb, z tady těch věží, tam chci udělat nějaký dispenser a do toho nějaký rachejtle. Kdyby třeba náhodou se něco stalo, třeba že by se mi něco povedlo, moc se mi povedlo v tady Minecraftu, tak aby se mohl na oslu vystřet rachejtle. Tak a to je bylo tak všechno tady tomu dílu, kde jsem teda neudělal opět nic, ale to se samozřejmě změní, že budu později dělat něco, ne už jenom nic. A vlastně budu tady v příštím díle pravděpodobně dodělávat tu vodní síť těch vesničanů. Já teda ještě v offscreenu tady dodělám tady ty budovy, tady ty. Potom bude speciální díl rovnou na to, že vlastně tady vyrobím ty Iron Golemy,
ještě tady dodělám tu bránu vepředu. Prostě takový zabezpečovací díl. Ovšem nejvíc asi budu zabírat ty baráky, protože baráku tady bude hodně. A úplně nejvíc času bude zabírat těžení dřeva, protože dřeva mám fakt málo, po tom, co jsem zazřel stavit tady ten barák, ne barák, hrad. Kdyby prostě jedno patro sežralo dva staky surovýho dřeva, tak prostě to je, hele, mi si byl jetpack, no nevadí. Tak to je prostě úplně na nic. Tady je prostě takhle málo dřeva, to tak vypadá, ale prostě sežere mi to tolik dřeva. Jinak, aby jsem se ještě zmínil k jedné věci, byla tady tma. Já jsem zavořil úplný magor, protože já tady udělal stěny, udělal jsem střechu, ale že by tady třeba se udělal nějaký světlo, to ne, prostě žádné světlo. A potom jsem tady takhle prokopával, aby jsem to všechno osvětlil a samozřejmě. Takhle. Tady jsem byl nahoře, tady dokonce mě nic nezabilo, to jsem všechno zabil já. Ale potom jsem šel sem, tady dolů, jako myslím, že nahoře nic nezabilo, tady na to. Tady na tou věcí mě nic nezabilo. Ale tady, na tady tom patře, tady už jsem spadl a samozřejmě přišel jsem a creeper. A samozřejmě díky creeperovi tady mám potom takovou děuru. A jako by to nestačilo, tak tady dole taky další creeper. Takže my to tady se zničili a já zase hraju na peaceful. No to se nevadí, zase hraju na peaceful, protože samozřejmě ty potvor, jak tady všechno musí chodit a prudit, to je hrozný. No, teď tady se bude všechno prudit a chodit, no. No nevadí, takže tady tím bych se za ně rozloučit a zatím zdar.